na tohle žádný ohlas nebude. S čím to můžu srovnat? Je to něco jako zelený peklo, akorát, že tady máte kuš. Zelený peklo, pokud neznáte, tak jsem to streamoval, ale musel jsem to odložit a odložím to ještě na nějakou dobu, protože na to nemám koule. A tady se kraftí, je to dostat se odsaď z bodu A do bodu B. Kdo mě nezná, já jsem Mazer, anglicky, mě oslovujou Mazer, tak a česky Maser.cz. Takže moc krát vám děkuju, že jste... Takže, já se nacházím tady, kde to je určitě a streamuju na všechny služby, jak jste občas zvyklí. Dneska i na Facebooku, tak jsem zvědavej. Sorry, jestli se nebudou zobrazovat zprávy z Faceu, tak... nevím, no. Nebudu tomu dávat nějaký velký obstrukce, hru jsem všelijak nenastavoval, teďka vám chci ukázat, co se stane, než vůbec vlastně začnu. Propad snímku 17, 16, no super, takže tam budou nějaký lagy. A já to loknu na 30, ano. Tak Streamlabs running element OK, fajn, všechno mi tady hlásí, že je v pořádku, až teda na OBS Studio. Tak, grafiku jsem nějak nezastavoval. Jo, nepřinastavoval. Blom, ještě teda bych mohl vyhodit. Motion blur je staticky vypnutý. Kdybyste náhodou nevěděli, jak si přečtěte, já to rozebírat nebudu, ale naznačím. Tahle hra přesně začala a já okolo ní chodím jako okolo horký kaše, jako okolo horké kaše, nebo jako horkolo kaše, tak začala stejně se vyvíjet, jako jsem se vyvíjel já, jako se vyvíjel můj kanál, později, když já už jsem vlastně měl internet, nejdřív jsem měl jeden internet, pak jsem měl 2 a stále mám bohužel 2. Protože žiju v této lokaci a nic jiného mě nezbývá. Takže já bych to nedál neukecával, doufám, že aspoň tam budou, pokud budete mít zájem, vás nenutím, všecko je v popisku, tak jaký ten zduřený paleček by se hodil, že jo? No. A jinak event jsem na ten z Fortnite modu jsem se podíval, bylo docela trapný, jo, nejdřív se to rozjelo, ale tak to můžu vyprávět přitom. Takže, každá věc je tady zákonitá. Odejdi, najdi, seber. Teďka už mám jenom pilulky, ty mě budou dávat určitě. Jo, a pomalu mě budou uzdravovat, OK. Mám tady jeden medkit. Takže, jak je to v klasickém? Určitě znáte třeba Far Cry, určitě znáte, dejme tomu, třeba i Zelený peklo. Pokud neznáte Zelený peklo, tak se podívejte aspoň na část ode mě. Já zkusím sundat tohohle týpku. Ano, týpkujem. One tap. Tak máte omezený zásoby. Co jsem vám ukázal, to je váš batoh, vaše suroviny, co můžete mít. Maximálka je, kolik je? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6x4, 24 itemů. 24 itemů, pak se vám to dělí a násobí a takové ty věci. Můžete tady i craftit, jo, což si všechno projdem. Já teďka to tady zvorám, abych mohl začít úplně od začátku. A jinak je tady strašně moc psů. Další věc, Altem, to si taky ukážeme. Všichni jsou proti vám. Dobrý buk. Pojď sem. Do prčic vedle. Já mám teďka úplně... Ještě znova vedle. Stůj.
Dobrý, to bylo za 100 nebo za 200. A... Tak. Takhle by to následovně mělo vypadat, ale já to udělám tím způsobem, že to půjdu zvorat. Kraftíme tady věci, sbíráme věci, klasika, že jo. Podržíme, můžete to hrát na ovladačích. A tyhle ty hovada. Do prčele. Jsou pěkně sprostý. Tak jo, já jsem říkal, že to půjdu zvorat. Můžete je upálit. Počítejte s tím, že ta kvalita vůbec nic moc není. Ano, teďka mi snědli koule, když jsem ženská. Stream poběží tak cca přes půl hodiny, no, možná 3/4 hodiny, protože máme 17:34 a já potřebuji jít ven. Takže, D, mrtvý, ale nevím, co je Young, prolog, to je nějaký vyprávění, nebo že si projdem. Nějak další věc, tady je streamu, to byste mohli napsat removes, licence, music, já jsem si to nechal na Google přeložit a ono to je, že ta hudba, jestli se to pochopil správně, bude na YouTube odstraněna, nebo že vaše video bude odstraněno, takže nevím, já bych tam jinak tu hudbu nechal. Tak, dáme New Games a nebudu vám do toho kecat. Utíkáme z nějakého tábora pro párky. Who am I kidding? The plan sucked all along. I keep thinking about how things should have gone, but... wishful thinking ain't gonna change shit. Today, I die on this island. Tak jo, volně moje slova. Tohle je další den ve stejných spotkách. OK, teďka mám za úkol, abyste věděli, shiftovat to nepotřebujeme, mám za úkol utíct z tohohle ostrova na sever. What the f? Jo. Tak první věc, co sebereme, je kus klacku. Já jsem to kousek hrál, takže aspoň trošku vím. Jinak hru si můžete volně zcela zdarma zahrát. Nejdřív měla hodně negativní, fakt negativní věci. Můžete se skrčovat Cčkem, kontrolem, zabíjet krysy. Krysy tady nejsou vyšpekulovaný. Ale asi vás budou kousat. Jo, koušou. A to spíš nejsou krysy, to jsou ondatry skřížený s čuňatem. Tak. Cčkem, teďka mi to říká, že se můžu skrčit. Ahoj, hro, jsem v pořádku, myslí mi to. OK. Zapalovač tady funguje automaticky, vy ho nezvedáte, ani si ho nespínáte, když potřebujete. Jo, takže asi tak. Můžeme líst po žebříkách, můžeme přeskakovat, můžeme craftit, můžeme sbírat hadry, aby jsme je mohli prodat na nějakém veletrhu. Máme tady všecko, co potřebujeme, dokonce tady máme i německý cement. O! Co jsem nechtěl, ale dobrý.
Jinak streamy nebyly z toho důvodu, za prvý jsem si potřeboval odpočinout, za druhý se tady něco odehrálo u mě a za třetí lidi jsou, jak bych to řekl, no, tohle je svátost svatá, takže doufám, že jste to pochopili, nebudu vyprávět dál. Tak máme hammer. Nebo jak se tomu počkat, kecám, hammer to nebude. Se tomu říká, kurde. Můžu si ho přiřazovat, pokud kliknu levým a pravým. OK. Pravým a pravým. Tak, můžu craftit věci, můžu craftit molotovy, můžu craftit vlastně louče a můžu si vykraftit meč, ale potřebuji najít scraps, což vlastně v češtině je asi tak zhruba, jo, najdi si kus železa, najdi si kus drátu, pichni ho starý do zadku, nebo sousedce, udělej z toho dynamit, ať to exploduje z toho prášku kypřícího, tak, asi tak. Ale nejlevnější je klacek. Klacek má skoro každý. Tak. Jsme přišli odsaď a půjdeme teďka dolů. Já už jsem z toho sprdlej, takže... Trošku ovládání jakože zlobí, ale není to tak hrozný. Takže se s tím dá manévrovat. Tak. A do toho tábora se taky podíváme. Teďka mám úkol utíct. Tak utíkáme. OK. Jinak hra je zesvětlena asi o 2 nebo o 3%, tak berte v potaz. Já mám zase zvyklou myš na 4. Tak. Je potřeba, abyste prohlíželi každý kód, protože každá součástka je důležitá, ale já vím zhruba, kudy bych měl jít. Jenže si dělám z toho srandu. Vážení, jsme v utečení a v tom smažení bych to mohl zahrát líp. Jo, Far Cry tady je, to je jasný, ale tady jsem na začátku. OK. Jsou tady určitý čorky, ale tak jako svoji atmosféru to má, aspoň to prostředí na mě působí tím způsobem, že fakt musím utíct. A já jsem neřekl hlavní důležitou věc, že tahle hra byla v předběžným přístupu, no Indigala vlastně podporuje ji Indigala a možná nějaký jiný autoři, takže je to Indie Games. Já jsem z toho zblblej, protože když jsem nemluvil, tak mi to šlo líp. Tak. Tutaj je různý kraftící věci, co už jsem vám říkal. Říkal jsem vám, že vlastně tady je Far Cry, že jsou tady i jiné věci. Jako dejme tomu A6. Proč tady mají kurde A6 A4? Říkaj, teďka lezu nahoru, že jo? Já se na streamu zamotám a když to hraju, tak to dám do 5 minut. No, tak to je... Ne, běž dolů. Au. Ano, zlomili jsme si nohy. Vás tady je, že to nestačím ani číst. Tak jo. What the fuck? A jedem. Teďka momentálně nemůžu utíkat, ale proč jsem si vzpomněl na zelený peklo, green hell? Protože tady jsou použitý prvky z toho. Jo, já musím tudy, OK. A třeba z Far Crytu máte tady tichý zabití z Hightmana. Do prčic, proč se mi to teďka nedaří? Já jsem si nepsal do hlavy. A1 a 3. Kudy mám jít? OK, tak bude trošku jdu. Zduš osmičko, konečně někdo na streamu, aspoň si tady nemusím kecat. Takže. Sám pro sebe. Tudy to nejde.
Je tady strašně moc prvků použitých, který jsou sice... Ne, protože zpátky! To je začarovaný kruh nebo co, jinak King Kong bohužel nebude. Už to vypadalo, že bude další pokračování z Konga. Já vím. Na Facebooku a v popisku je to zhruba rozebraný, proč streamy nebyly. Nebo nejsou. Tak jo. Tady teďka budu bloudit jak pitomec. Levý tlačítko. Nechci! Já chci ven! To našla poprvé. A pro tebe to platí, takže. Ajajajajajajaj. Stream je tak obstojný, nebo to se laguje, nebo já nevím, protože jsem taky další věc, musel jsem přeštělovat všecko, takže se pak už z toho byl zblblej, takže 5 dní tady vůbec nic nebylo. Tak byl jenom Kong a Kong mě zklamal jenom v tom, takže tudy bych měl jít, co si vzpomínám. Tak to jsme dva svoji, a jo jasně no, tak jo. Do prčic, proč mi to teďka nejde? Počkat, tudy jsem přišel tak A4. A pak, že tady není A4. Jo, je tady A4. Toaletní papír. Rozjedeš na máchač. Nebude země. Sakra, tam to jde. A nebo jo? Protože tady jsou 2 žebříky, co si tak jakože vzpomínám. T4 náhodou není. To je v mým podání a znění. OK. Dobře, tak já vylezu tady. Jo, teď já jsem tady mohl už dávno skočit, takže tady by měly být nějaký věci. Ne, ještě ne. Dobře, teďka mi to učí, že já můžu skočit, ale já tam neskočím, protože krysy by mě sežraly. Já už jsem si tady zbytečně vyplácal zdraví, teďka vylezu nahoru. Můžu tady prozkoumat další lokaci. Jsou tady asi 2 nebo 3 cesty. A je dobrý fakt to všechno prozkoumat, říkám to znova. Jo, jinak moje rehabilitace je velice těžká na tu páteř. S mojím internetem nemůžu posoudit, jestli se stream seká, bohužel. OK, já tady vidím, že frame drop je přes 4%, takže by to mělo být obstojný, ale nebude to tak ostrý, bude to jako kdyby to vysílal ninja ze svý zadele, tak. Hop. Au! Pojď, vem to! Krysy mě teďka neubližujou, to je divný. Kousat mě nebudeš, ty šmejde, ty za 5 korun prodanej. Tak jo. Pojď sem. OK. Can't help him. He would get us both killed. No víš jo, za chvíli jsme venku, už jsme měli být. Ne, sušenku, jim žádný keky nebudou dostávat, ani náhodou. Tak jo. Možná ti dám... To bych si přál od ty holky. Já už ani nevím, která to bylo. Takže je to, tady mám první medkit. Výjimečně se mi hodil místo sem. Při první hře, ano. Tak, flašky jsou dobrý na molotovy. Oni jsou plný, nebo jsou prázdný, nebo lehce naplněný. Víte, co se stane, když zašpuntujete lahev? A plní se vzduchem. Ne, žena. Tak. Jdeme pryč. Tady si vezmeme nějaké věci. Klacky, ty budu potřebovat na pochodeň. Tohle potřebuju předchozí, co jsem říkal, ten šňůrek. Tak potřebuju na molotov, abych to mohl zapálit a zapálit někoho jiného. Hadry. Tak, kraftění. Můžu si vyrobit už kudlu? Mám si vyrobit kudlu? Nebo to nechat na později? Inventář je zatím teď takhle omezený, jo? Tak na tohle nemám materiál, tady mě chybí benzín.
Z 5 minut přežiješ do použití medkitu. Jo, jasně, OK. OK, dobrá. Tak. Kudy asi vede cesta? Dolů to nebude. Tabem to taky určitě není. Please wait. Prosím moment, použijte tab. Please wait moment tab. Co to je, kurde? Já jsem zbytečně dvakrát na začátku skočil. Však je těžký sedět rovně, ještě do toho musím cvičit. No, ještě jednou. Olka, pojď. Je mi z toho blbě, něco jsem tam přidal, co jsem neměl. Tak, tohle je třeba z Assassin's Creed. Úplně přesně. Asi mají spolupráci s Assassin's Creed, OK. Tady oheň rozsvicovat nebudem. Tak, co jsem sebral, už ani nevím. Počkat, ale mohl bych... Jo, já jsem vám chtěl ukázat ještě jednu důležitou věc, co se mi tady na ty fakt líbí. Já vím, že je to sexistický, ale... Mám to rád. Dám si jogurt. Konečně můžem odejít. Takže, východ je tady, ještě tady schválně napsaný. Jo, na záchodě sedíš správně. No, na záchodě je to taky. Záleží, jak vysoký záchod máš. Takže, mám tady dvě volby. Vážení a milí diváci, teďka se připravte na skórování. Buď to bude 1-0, anebo to bude 0-1. Tak, buď půjdu tudy, anebo... Tady si seberu... Jak se tomu... Spadne strop. O, to už je ta třetí možnost, že rozhodčí zapískám. Tak. A nebo půjdu tudy. Tak, 1 nebo 2. My máme kus hadru, aby jsme si mohli utřít zadel. Zadel se musí utírat 1 nebo 2. 1 nebo 2. 1 nebo 2. Vždyť je to stejné, takže... Ano, od zadečku. Bude pískat. Já si tady přidělím místo klacku, si přidělím tohle. To už možná bude jasný. Čím se dá vypáčit zámek a dveře? Já bych řekl klackem. Ne, klacek nemůžem použít, že jo? Klacek je nástroj klacku. No tak. Dobře. Když někdo z vás napíše, tak já se rozhodu jít první cestou. What the? Damn you, Co to je? You had one job. Jdi do háje, ty kanýre. Gotta find another way. Dobře, musíme najít jinou cestu. Tak jo, takových kroků kvůli ničemu. Sakra. Tak. Vážení a milí, vstupujeme znova do kanálu. Fakt, co bych vytknul vývojářům, tak to je tohleto. Žlutý zpoždění. Jasně. Tak jestli ještě jednou spadnu, jsem mrtvej. Lékárnu. Tak. Další věc, tady se beru flašku. Tady se beru zase něco na nos, protože to mám rýmu. Natankujem si do lahviček. Natankujeme si, uděláme si molotovy. Kolik lahví máš, tolikrát si molotovem. A nebo tolikrát. Tolik už ne. Já chci dál! Ach jo, můžu si vykraftit molotov, ach jo. OK. No, ale já si vykraftím tohle, to jsem předtím nekraftil. Tak. Takže to je. Odejít, utéct z tohohle ostrova. Najdi východ. Zpoždění. Ty umíš dobře číst, ty jsi
Z literatury měl jedničku, že ano. Ne, já jsem neměl literaturu, já měl paní dobrou učitelku. A ta ve mě věřila. Ne jako dneska. Tak. Molotovy se házejí, kdybyste to hráli na myši, nevím, na klávesnici. Jo, já vám to neukážu, protože nemám zdraví. Tlačítkem na myši. Máme flambovaný kuše. Kuše a kuše. Připálil jsem si večeří. Kuše. Tvé věřila, že chudák věří dodnes. Jo, první fight, můžu ho obejít, já ho obejdu. Už teďka vím. Jestli se berem další butelu. No, kdyby mě věřili, tak to nevypadá minulý týden, že jsem vzal děcka do cukrárny a skončilo to tím, že já jsem byl největší, já to musím říct, prostě bastard. Nemanželské děcko. Já dej být zombie. Já říkat pravdu. Tak. Ne, byl jsem s dětskama v cukrárně a to byl celý problém. Pak se děti poprali. Takže východ už je tudy. No počkat, obráceně. Tudy. My v tom stále, já jsem nemohl pokračovat. C4. Ne, to je výbušný. C6. OK, asi jsem nesebral všechno. No tak 10%. Wow. Harborn, do přístavu, jestli se nepletu, je to česky. Tak, další dřevo, další lahev. Další na něco si. A přijel jsem s nima normálně spořádaně. Nebuď sprostá, že... No vidíš to, taky mě nazývá bastardem. Ne, to je tady kvůli tomuhle bohínku, jo. Pečený kuže. Ráno se probudím. Jo, loď, dostaň se na loď. Díky moc. Já myslel, že loď je shift. Nebo tak nějak se to píše. Jo, jinak těchhle zmeťourů. Tamhle je první. Takhle, dole. A ono jich tam je asi 8-10. A pak jsou ještě zavřený a já se musím dostat tam. Nahoru. Tože ze dřeva, aha. Jo, taky jsem zapomněl říct, že nesmím, teďka se mi zatrhala dvakrát hra a že nesmím chodit. Bože. Po ohni. Ono to prej pálí. No na kolik? Mám 10, tak 10%. Takže. Abych se tam dostal, jsou dvě cesty. Jedna je jako Assassin's Creed k tomu frajerovi. A druhá je jako Hightman k tomu dědovi. Kády spojené k sobě. Jo, takhle. Takže bych byl rád, kdybyste se zapojili do toho. Stojím vodník cca, já nevím, takových 35 metrů. Čumí na mě. Asi nedostal mrkev, aby měl sladký oči a hlavně bystrý. Tak nevím. Hightman nebo Assassin? Napište do chatu. Vůbec ani nevím, jak dlouhá ta hra je. Já jsem odehrál, jak jste mohli vidět na začátku, ten kousek. To už jsem byl tam vevnitř. Jo, to je přístav, aha. To je jedno. Já jsem si říkal, že to něco takového bude. Dobře, 3, 2, 1. Ententníky, 2 špalíky. Tak zkusím druhou volbu. Zkusíme to Hightmanovsky.
Máš psát prej podle svého jazyka, následovat. Fall je myslím následovat. To se spletlo, ok. No vidíš to, jak mám hodnej Streamlabs, takže jediná cesta je tudy samozřejmě, já jsem vás vyprankoval. Nemáš psát sprostě, ano. Nepíš sprostě, tak. Najdeme si molotovy. Uděláme koktejl. A mícháme. Lehce proklepat. Tak. Hodnej. Teďka moc neřval. Jako oproti tomu předtím vyvolal tady, jak se to říká, paniku. A ani jsem nenapsal sprosté slovo, jenom jsem... No jasně, napsal si, prosím dodržuj pravidla a piš normálně. Takže asi tím způsobem, že si nenapsal správně slovo, tak tě zabanoval. Začínám mít pivku, koukám, že ho budu muset zase převychovat. Tak. Cca 10 minut. Jo, altem, jako v Assassin's Creed, můžu vědět, kde se pohybují strážci, nepřátelé a tak dál. Ale já si nejdřív zkusím dojít tady a sebrat si kuši. Doufám, že jsem si nesplet místo. Jo. No, příště mu dej perma, no. Tak, teďka si přidělím zbraň. Ušando. Memorando. Tohle si tam nenechám, tohle si vezmem. OK, všecko to odklikám, mám prázdný láhve tady. Tak. Vykraftit si můžu molotovy, což udělám. Tak. A všecko jo. Mám 5 šípů, maximálně 5 šípů, potom jsem pak v čudu. Vážení. To je strážce, ok. Okna se nedají rozbíjet, jo, to je největší průšvih tady. Úplně Hightman tady nemůžu být, protože taky ho nemůžu zabít. Jo, Discord se tam zobrazuje. Nevím, co se stane, když otevřu dveře. Ok, už můžu. Úplně blbě jste se otevřeli. Když ho netrefím, bude poplach. Pro malý 13letý kluky, jako jsem já, to není úplně nejlepší. Záleží, jak to vezmeš. Všecko má pro a proti. I když ti je třeba 60, 80, nebo i když jsi momentálně narodil a jsou ti 3 minuty, předtím jsi připadal, nebo aspoň tvoje myšlení, jo, tady je fakt krásně, můžu každýho kopat, můžu si říkat, co chci. A tak, představ si, v dnešní době je málo lidí, co má fantazii. Já jí mám asi moc, anebo jí mám už málo. A v životě je to úplně to stejný. Nesmíš asi věřit nikomu. Jako věřit jo, ale ne úplně extrémně. Pokud někoho máš rád, je to taky dobrý. Nemůžu do někoho vkládat něco, co třeba není u tebe pravda, že jo. Ale mě tady mají rádi tak lidi, že minule mě udělali fakt velikánský peklo. No. Asi tak. Tak já jdu sejmout tohodle. Pane! Mám, že se otočíte, ano. Nevím, jak teda proběhnu přes ty infikovaný. Můžeš vzít kulomet, ale nesmíš ho použít. A nesmíš se trefit. Tak. Sem. Tady do toho skladiště půjdu potom. Tady jsou 2. Pokud se nepletu.
Ty vole, tak to byla náhoda, já jsem se málem netrefil, to šlo vedle. Hej, tady mají aimbot. Jediný, co je mínus, je, abych ty osoby ještě uklízel. Blink. Jo, a dveře, a dveře. Aha, mám plný inventář, to jsem vám zapomněl říci, pokud to budete hrát. Nesmíte mít plný inventář. Proč? Protože se vám to nestakuje. Mě baví tvá výslovnost. Ne, já nebýt výslovný, aby neurvali. Neurvalý zvukurky. Kurdy. Na 10% tohle mám udělat. To se podělny. Víš co? Já se podělám, až budu mít jogurta. Počkej, jak? A proč? Teďka můžu jako jít dál, že jo? Ale já jsem chtěl projít to skladiště. Tož jako chápem. Aj! Fuck! Mě budeš dát kopačku! Na háčku mi dal kopačku. Já bych chtěl poskytnout lavičku. Už moja výslovnost je akorát jednoduchá. Tož podívej se, neřeš to. Ty vole, já nemám ještě luk. To prčic. Můžu tady utíkat, nic se neděje, OK. Úplně na prostém pořádku, dobře, uděláme stealth akci. Jo, neuděláme stealth akci. Čekaj. Takhle. Děkuju, že aspoň bavím někoho. Ale já jsem úplně takovýhle normální, takže jako fajn, nestíhám všechno, když něco řeknu, tak třeba na to nedojde hned, ale dojde později. Počkej, kde mám tu koša? Košáne! Košáne. Kde je? Kde je? Už to pláču, když nemáš kapesník. Pojď. Do břicha pěkně, do pupku ty, pupkáči. No, mám 3 šípy a musím sundat ještě 5 stráží. OK. To jsou 2. Ukládat se tady nedá, jo, to vás varuju předem. Takže šňárek. Hadru na zadku mám dost, OK, to nepotřebujem. Kdo tady nechal zastavíko? Kdo ho tady nechal? Kam odešlo? Kolikrát nám říkat, že máte přikrývat máslo? Tohle je přikryté máslo? Jako děláte si ze mě srandu, fajn? Já jsem vaše matka! Shit. Vedle! A už jsem v prdelky. Ož na prdelky, na fialky, jestli mě kopne! Jaj! Prosím! Já budu plakat, tím se spustila voda, budu rodit. I když to nedám, tak to stejně tak zvládnu. Ona na něj koukala a já tomu vládnu. Sedím u klávesnice, musím je zabít všecky. Takhle teda by to nešlo. Kam by se to vešlo? Za co by to vůbec? Teďka opět se zašlo. OK. Tohle mě připomíná ten obrázek vývoj opic a lidstva. Dobře, já se teda vyhýluju, no, aby se neřeklo, no. A já mám rád či extrémy. No tady jsem si skončil. Tady...
Říkal, že mu je zima, tak jsem mu pomohl. Prej, ať se ohřeje, no. Okay, můžu craftit? Nemůžu craftit, bože. Nevím, či to teda zapaluje, ale si koudelí u zadku. Jo, ten obušek si brát nebudu. Pojď! 6 hodina a půl úmrtí s masérem. To je možný. OK, ale já potřebuji šípy, že jo? Kolik mám? 3. Tak to vezmeme tady okolo. Do prči. Super. Fuck! Si děláš prdel? Ty vole, 2 šípy do tebe, nestáčej! Ne, stávej ženská, stávej! Já nemám lékárnu, já jsem ji ještě nesebral. To si děláš prdel! Tak to máš za to, že biješ banány. No. OK, je to úplně stejně. Hudba tutududa, se pozval Šio a Sera, la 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 la. Když mu na hubu ve věži někdo dá, tak se mu to vůbec teď nezdá. Kolikrát ten vůl je mrtvej, kolikrát byl živej. Počkat, v tom kanclu byla lékárna. OK. Já vím, že ji nesmím použít, ale já ji použiju. Dodám. Nesmí mě objevit psi. Pes je tady hodnej. Tak. Další věc. Můžete zavírat dveře? Počkat, mám krmivo pro psy. A na co to je? To mi dá taky, to mi dá staminu nebo co? Aha, zdraví. Za jak dlouho spadneš? Já jsem to nikdy ve životě neskoušel, ale spadl jsem z 2,5 metru a docela to bolelo, z ořecháče. Lískáče. Tak, tady si můžu doplnit palivo, ale jsem vevnitř. Děláme molotov. Do prčic, někdo mě vidí, ty vole. Máš dělat molotovy, když tě někdo vidí. No, tak tady se prostě neschovám. A víš co, jo? Já to zkusím. Počkej, kde je ten molotov? Aha, tak já vím, proč si chtěl streamovat na YouTube, spadl si na hlavu. Ne, takhle to vůbec není. Když spadnu na hlavu, tak na YouTube nestreamuju. Dřív to bývalo úplně o něčem jiným. YouTube bylo prostě pro lidi, kteří chtěli normálně do prčic už po mně jde pes. Normálně streamovat nebo natáčet videa, ukládat a dělat vzpomínky. Já jsem tímhletím začal, nikdo se mě na tohle nezeptal, tak já vlastně na to reaguju. Popravdě, jak to je. Tak. No. Tahle hra je stejně stará s tím streamem, s tím živým přenosem. Takže, zmeťour je tamhle, ale já ho netrefím, protože ta mužka skoro není vidět. Ty kráso, já ho zabil. No a horší bude dostat se dovnitř. Teďka na YouTube vidím jenom pranky a challenge. No o tom to právě není, že jo? Lidi úplně zapomněli, oni jsou vygumovaný. Tak, když se dostanu do věže, můžu spustit poplach, nalákat strážce, co tady hlídají, a seběhnou se na jedno místo, ale nesmím vyvolat poplach, protože tady jsou další 2 frajeři. Ten nahoře na ty věži, ten má kušando, tamhle ten týpek, jak tam mířím, tak má taky kušando.
To byla náhoda. OK. Nikdo mě nevidí, co je mi do lidi. A dneska je to úplně otrapárně, takže je to úplně k ničemu. Tak, otevřu bránu. Já moc šípů nemám, tyjo. To psa bych měl hlavně zabít. Promiň, pejsku. Do prčic jeden šíp vedle a už běží po mně. Že jo? Jo. Ne, proč si pohnul hlavou? Vždyť si tam měl jogurt. Dobře, já otevřu znova bránu. Třeba je vykoušou psi. Pejsek mrtvej, ok. Pár mrtvol. Musím se dostat nahoru a jediná cesta je přes ten boiler. A nemám tolik šípů, protože to jinak neuběhám. A neumlátím to. Pejsku, proč zrovna ty? Minulý týden jsem ti dal květináč. Přes hlavu. Byl jsem rád, že nejseš do prčic. Dělej, to je kdo z koho. Uhoďte tam. Ty párky. OK, šipy mám. Super, jenom 3. Dobře, já jsem to tady moc nezkoumal, že jo? Projde to, nebo ne? Super, hoši. Dobrý, dobrý. Kde máš hlavu? Ne! Jogurt na hubu a... Ach bože, jogurt na hubu. Ne. Počkej, jak ono to bylo? Hold? Já potřebuji urazit ten zámek, když by to měl... Tyvo, já nemám pajser v ruce. Jogurt na hubu a pro psy jogurty. Teda jogurt na hubu a pro pejsky kytičky. Když jsi se mnou sázal tu poslední kytku, byl jsem šťastný a neříkal jsem ti pejsku dobytku. Když jsem tě měl rád, tak jsi byl pro mě kamarád. Teď jsi uhořel jako párek a tak tě neznám snad. Fuck! Fuck it, bitch! Fuck! To nedojdu tam. What the fuck? Dělej hlas! Hlas! Mám 10%, zase 10%, na žádná lékárna. Tyvo, oni za mnou lezou snad, ne? Ne. Jo, to jsem chtěl ukázat. Voda je úplně plochá, takže jí leze jak žabákovi. What the fuck? Počkejte, mám skočit dolů. Děláte si prdel, ne? Je to aspoň můj dojem, jo, že já mám jít tudy. Uhoř. Třeba bych další molotovy, jinak to nedám. Už se nikdy nevrátíš. Palačinky jsou širší než ona. To je pravda. Počkej. Bude blbost tohleto.
fucking can sucks. Sak. Sát se nebude, hoši. Ani náhodou. Sak nebude. Takže, craftit. Můžu co? Můžu vykraftit nůž. Nevím, na co je mi tohle. Crowbar. Můžu házet šipky. OK, to si radši vykraftím tohle. Ano, ona má ráda boty, no. Boty mám a boty znám. Když já nejsem v nich tak sám. Boty mám a jen tak přežívám. Můžu je zapálit, když 5% života mám. Mám strach, ale to nevadí. Více to jednou zase narodí. Pak se mi to naladí. Jak se dostat dál teď mám. Hele. Ukoč. Já se netrefím a bude ostuda. A už o mě ví. Stoj, ne? Ocasy. Poslední šipku, jo. No! No, is happy, no. Počkat, já bych řekl, že tady musím utíkat a skočit. Jo. Oh my god. Oh můj bože, no. Však co si dám? Když mám 5% a jsem tu sám. Všichni jsou infikovaní a já je neznám. Mohl bych jít ventilačkou. S tou malou kulačkou. Pojď. Zlomil jsem si nohu a tak pokračuju. Jako kdyby se nic nestalo, to nenaznačuju. Jo. Máme recepis, máme lahvičku, máme klíček od dveří. Tady jsem ještě nebyl. Máme otevřené dveře. O můj bože, co to bude? Asi nejspíš přepeře, když se mám takhle rád. Však, mám tam výtah a musím kadit. Musím ji amputovat, no to vyšlo. Jo, teďka tam bude ten frajer. Určitě vyjedu k tomu frajerovi. Nikdo to nevidí, co je mi do lidí, když mi jogurt závidí a sedí v lednici. Čokoládový, ten mám rád, musím akorát na něj čekat, až se vychladí, co já teďka prostě zaprdím, kde jsou vlastně dveře. Jo, jsem na té vodárně, OK. Tohle bude hustý jen. Jogurt bílý, můj sen. Však už nevím, jak ho zapálím. Když si mě všimne, co já vím, tak tu skončím jen. Musím ho obejít. Fuck off! Fuck off! Fuck off! Fuck off! Fuck! Dap! What the fuck? Blbý dveře! Zavírej, přepeře! Lékárna! Tu já mám rád. Dělej, on jde za mnou, určitě jde za mnou. Dělej. Já se ho budu orgazmovat. Yes! Tohle byl extrémek. Ale veliký. Tak, počkat, co tady? Další flašku nechci. To nemám rád flašky, do prčic, vole. Co jsem flaškový čávo? Do prčic. On má brokovnici! Ne. OK, šipy zadarmo. Záznam bude, jak si to nahraj. Tohle jsem fakt nečekal, tak. Mrtvolu zavřem tady na vodě. Yes, oh yes, tak nějaký skrep. Co byla kuš, já vím, ale ono to vypadalo, to držel tím způsobem. Hele, vyhřím na tebe z brokovnice, no přemýšlím, mám tě střelit, nemám tě střelit, mám počkat na úterý, mám počkat na středu nebo na neděli, až bude po mši.
Počkej, já zavřu a pak ti otevřu a rozhodnej se, jo. Mám počkat. No a pak už mě chtěl střelit, tak. Je to úplně jedno, takže to tady máme. Dřevo. Jo, kusy materiálu, tady nic není, kus materiálu. Wow, vůbec nevím, kudy jdu a proč tam jdu. Dřel mě do nohy, ať mě přestane bolet. Bude všechno v pohodě. OK. Jo, louč má, koukám, omezení, což je super. Takže já bych ji neměl teďka používat. Počkat. Došly mě hadry na utírání. A já se tu bugnul. Ne, dobrý. Vzduš, vítej, mašinový logo, boťáčku. Doufám, že tady budete až do konce, ono už ten konec bude brzo. Tak. Pokud si myslíte, že bych v tomhle měl pokračovat, jo. Tak je to všechno na vás, všechno máte důležité v popisku. Zavři dveře, táhne mi na to, na prdelní dírku. No jo, nejsiš tu sám, na Twitchi a na Mixeru a na Facebooku určitě taky nikdo není. Ach jo, počkej, proč nemůžu tam? Babička mi vždycky říkala, že nemám chodit za žebřík, tak dobrá, tak poslechne babičku. Babička byla si vždycky moje jediná. Tak. Aha. Tady kvítí, nesvítí. Tak ještě, že nepoužili věci z Resident Evilu. Jinak by to bylo fakt trapný. Nevím, jestli tady je další strážce, protože jsem ho neviděl, když jsem to hrál. A je tady. Fuck. Co děláš, prdel? Fuck. A moje páteř je tvoje páteř, chápeš? Mě nebudeš urážet, že do mě budeš střílet šípem, ty vole. Víš, jak je těžký sedět celý den rovně a ještě u toho cvičit? No. Aha. Skořila mi pochodeň, svoboda skončila. Vážení, svoboda skončila, tady máme nějaké dokumenty, pokud si je chcete přečíst, tak vám je nechám. No, rovnou nohu, spíš ve ocase. A pardon, já jsem chtěl říct voháňka, ale ocas je lepší. Ocas je vlastně ocas. Kdyby to nebyl ocas, tak co by to bylo? Koště, no, uměte hádí, tak. Já se mám... dáme si hide kill? Co? Dáme si hide kill? Dáme si hide kill, prosím. Ty máš paliky, čert, vyletěl se. Dám hide killovku, 1 nebo 0. Řekl jsem vůbec roztříštěnou. No nevím, jestli má roztříštěnou, ale... Koště je daný. Bude vzdaný. A bych řekl, že to tam ani nedoletí, jako. Ale bylo by to top. Já mám strach z toho, vážení. Musím se trefit, mám 2 šípy, jeden mám zabodnutý v levém uchu, druhý mám zabodnutý v pravém uchu. Třetí si budu vytahovat, vlastně to už mám vytažený z nosu, ach bože. Jen ten tyky, 2 špaliky, ten se to strašně klepe. No! Fuck! Netrefil. Dobrý den, dneska ode dneška mi můžete říkat Mazer, protože anglický Mazer je master. Český. Wow, a teď kudy? A master dal za 110. Hide kill. Cože? Bože. Co? Já mám lopatku od Krtečka. Krtečkovi musíme doručit. Krtečku! Já jsem nevěděl, že tě zotročili. To je ještě tady, ale je ještě Donny. Jo? OK. No.
Dobře, scraps nevezmu, kdybyste náhodou nevěděli, co je scraps. Tak to jsou třísky z mé nohy. Wow. Našel se vážení další dveře. Já šňůrka. Konečně si můžu zavázat koničku. Tohle by Harry Potter nepřežil. Wow. Hej, Abnežo. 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 Nevím, byl jsem... Co? Jo, tak to je dobře, že se hoši navštěvujete, ale... Víte co? Pozor na hnědej a bílý jogurt. Víte, jak by to mohlo dopadnout? Bude smíchanej, bude mléčido kakaovej. No někteří lidi nemají rádi takové kakaové boby. Tady řve ženská. OK. Můžu si udělat další pochoděň. Uděláme si moločov. OK. Nějaký vylepšení tady dokonce. Recepisy jsou odemčený. A do prčic, na tohle mi chybí benzín, abych měl vylepšení. Pane Harry Pottere, co tu děláte v té noční době? A hlavně v kanalizaci. Vy jste ukradl krtečkovi lopatku. Jo, to jsem dneska měl být stream z Harry Pottera. Jo, ona si ublíží i z takovýhle prdelky. Do prčic. To nebudou obyčejní lidi. A do háje. To nedám, jako tohle nedám, vážení. Já nemůžu. Oni jsou nakažený. A já nemůžu bufovat. Já nevím, kde kdo je! Diago! Jděte do háje! Já radši plochou maternu. Aha. Ahoj. Mám plácači. Nemám rád žebříky do háje. OK. Tohle to je snad více strašidelný než Alien. What the f? Halo, what the f? Omega Reta? Kenca. Mám 2 šípy na celou hru. Indiosa, esbiosa, já chci zavřít dveře. Zdůrče sis! Tak jo, dostal jsem Harbon Exit. Dostal jsem se vlastně z loděnice nebo z přehrady. A zase nešel normálně, to víš, jo, se ctí. Fajn. A koukejte. Ty máme štíňátka. Co myslíte, papaj chlebíček? Moje hlava. A tamhle je další pejsek. A tamhle jeho paníček. Já nevím, kde je vůbec waypoint, jo, takže... Občas se musíte postavit. Čup. Doufám, že mě neuvidíš. Počkej, jsi mi schoval, já jsem ti chtěl pozvat na večeřu. Tak a teďka, kurde! Das kurde, what the fuck? Já nemám louč. A psi po mně nejdou. Já nevím vůbec, kam mám utíkat. Teď se pokadím. Potřebuju. Vážení a milí. Já to nedám. Já mám strach, už mám jednou kolik. 25% HP. Pomoc, babičko. Baby chlebíček. Yes.
To jsou extrémy, to je ještě horší než u Spidermana. Včera jsi tam nebyl, asi si. Včera jsem tam byl ještě další 3 hodiny a vůbec tam nebyl. Počkat. A teď je otázka, jestli se utek správně, vážení. No, se rozvím, až skočím do moře. Jo, opustit? OK. To zemře. Tak. Já bych řekl, že pro začátek tohle bude stačit. No, do streamu ti tak bohužel můj moderátor je milovaný, musím říkat. A já se s váma rozloučím. Pokud se vám tohle líbilo, doufám, že to bude i dále takhle napínavé. Vůbec o tom další věc nevím. Tak, jinak s Kongem bohužel jsou problémy, kde chce zvednout pilíř, kdybyste náhodou nevěděli, co to je. To podepírá určitou část nějakého stropu nebo něčeho jiného. Tak nezapomeňte dávat komentáře, nezapomeňte sdílet a takové věci, Instagram a tak dál. Já se s váma zatím rozloučím, jdu se vyčůrat a pokud tady můj milovaný bot, aby jsme věděli, kde je ten les. Ne, aby jsme věděli všichni. Jo, podpálit je všecky. Tak, se sejdeme na Discordu za 5 minut. Tak, já jsem utek, takže příště, pokud to bude mít ohlas a takových aspoň, samozřejmě je to na vás. Děkuji, že jste tady byli a že vás tady bylo moc a nestíhal jsem číst chat. Toť všecko pro všechny vysílací služby Twitch, YouTube, Facebook a Mixer. S váma loučím. Kdybyste náhodou něco nestihli nebo byla blbá kvalita, tak se podívejte na tyto 3 zbývající. Jinak informace jsou věčně na Facebooku nebo občas na Instagramu. Toť všecko. Mějte se fanfarově. Cičáci moji. A zase příště. Jo, a s tím Kongem musím řešit ovládání. Hry mě mají rádi. Díky moc.